Tak zdar. Jsme konečně zase u vody. Tentokrát tady mám takový posily, některý jenom na chvilku. Manželka je tady se mnou, ale manželka se rozhodla, že chytat nebude, že mi zaleze do spacáku, pěkně mi ho zahřeje a jde spinka. Ne, tady je. Já ho zahřívám, ale sobě, víš. Aha. Protože ještě nevíš, že my tady se Charlotkou zůstáváme, že my domů nejedeme. Šarlotka tady něco komentuje, to je Šarlotka, a je ta s brýlema, ta bez brýlí, to je Simonka, ano, obě dvě jsou tu blondýnky, nevím po kom, maminka je momentálně hodně barevná. No nicméně, jsme tady na rybách, uvidíme, tady, jestli tady holky zůstanou nebo nezůstanou, každopádně tady se mnou zůstává Simča. Šarlotka a mámo. To uvidíme. Ne, budeme spát tady, když nelehat. Já mám tady na hozínu už. Na řece, uvidíme, jestli něco přijde. Budem doufat. Na levém prutu mám báb a balansku a na pravě jsem dal popku citrus med. Uvidíme. Jsme tady do zítra, někdy po obědě zbalíme. Zatím se mi tady dělá teda společnost. Jsou malý nutrie. Když jsme přijeli, byla tu jedna. Pak se tady ukázali další tři. A už mi tady pusinkovali flajzera, tak uvidíme, jestli to byla poslední pusinka, teda doufám. Tak jdeme na to. Tak je tu ráno. Nějakých 5 hodin a 20 minut, prutu už mám ve vodě, ale vím, prutu mám bab, balansku, ta mi včera těsně po setmění, nějakých půl hodiny po setmění přinesla krásnýho lisáče, nevím, nevážil jsem, ale 7 kg měl určitě, možná víc, takže obrovská radost. A na druhý prut jsem dal citrus med, plovku. A tam mi včera přinesla něco nádherného. Jo, mám nový osobáček na Rodbuze, 15,60. Předchozí jsem měl 15,26, 15,30, ale teď mám 15,60. Šupíka mi to vzal někdy půl hodiny, tři čtvrtě hodiny předtím, než, nebo hodinu předtím, já fakt vůbec nevím. Prostě adrenalin byl by měl ještě prostě hodinu před ukončením rybolu, což je před 10. hodinou. Nahoru, dolů, zůstal to viset v prutu, swinger prostě, bobina pěkně visela a pak jo, zdolávačka úžasná, prostě na těch malých říčkách já se vždycky užívám. Nikdy nevíte, kam nám to veme, ale ty ryby mají obrovskou sílu. Mimochodem, na takových říčkách chytá, tak ví. A prostě super. Tak jo, tak já asi prostě... Já nevím, co říct, prostě já mám furt sobě ještě ten adrenalin ze včera. Tak jo, jdem chytat a já si jdu na trénink kafe, Sima se mi zbudila, jdu jí udělat čaj. A jo. Poslední ryba naší výpravy. Já jsem si říkal, že by to bylo divný, aby jsme na řece nechytli tloušťáka. Pokaždý jsme ho snad skoro vždycky chytli. Krásný tloušťáček. No, zachutnal mu zase bab. Otec je v bajt. Jak jinak. Jdeme pustit a jdeme pomalu balit a chystat se domů. Po obědě už jsme a povinnosti volaj. Tak se mějte krásně a u další výpravy se zase uvidíme. Ciao.